Ahoj, opět se hlásí doktor Z s novým videem a tentokrát i s novou hrou, která se jmenuje Tavern Master. A je to hra, která vyšla poměrně nedávno, před pár dny, 16. listopadu. Pohybuje se za zhruba 15 euro, byla tam nějaká drobná sleva, ale ta už zmizela. 15 euro teda za tuhle hru, která je co? Je to, jak název napovídá, budete mistrem taverny, mistrem hospody, kdy budete spravovat takovýto svůj podnik, třeba takovýto, tenhle spravovat nebudete, tenhle můj, na tenhle mi ani nesáhnete, a budete každý den zvát, budete přijímat hosty, budete jim podávat pití, všemožný jídlo, všemožný, a budete vybírat peníze a budete zvyšovat svůj prestiž a budete kupovat nový věci a rozšiřovat hospodu a plnit úkoly a tak dále, tak dále. Je to hra, která není v předběžném přístupu, což je zajímavý, protože na mě jako osobně působí předběžně přístupově. Ale vypadá to jako, že asi dobrý, no. Nečekejte asi žádný extra, já nevím, no. Na mě ta hra dost působila tak jako jednoduše hodně, ale furt se jako vyskytují nový a nový mechaniky, si říkám, tyjo, to je dobrý, tady je spousta věcí, ale furt na mě z nějakého důvodu působí tak až moc jako jednoduše, nevím jak to vyjádřit. Podíváme se na to, hele, tohle je moje hospoda, máme tady nějaký místa k sezení, máme tady nějaký, tady máme bar, to jo, vy vlastně vyděláváte peníze tím, si můžeme kouknout na moje příjmy, tragický, vyděláváte peníze tím, že prodáváte pití, prodáváte jídlo, máte nějaký bonusy, tady jsou nějaké naše výdaje. Tady vidíme, kolik jsme obsloužili hostů, hosti jsou rozděleny do různých kategorií, máme tady obyčejný, vzácný, zlatý a dokonce jako královský, což je vtipný teda, že tam dali, teď si tak uvědomuji tu fialovou barvu, protože fialová je královská barva, tak je to fajn. Průměrné jakoby zaplnění v podstatě je 96,6%, což je fajn, 58 míst. A tady máme i časy, jak dlouho nám trvá něco doručit, jako i pití a připravit jídlo, dát jim jídlo a tak dále. Tady vidíme všechny naše dny. Máme tady i seznam jako naštvaných zákazníků, což já žádnýho naštvaného. A měl jednou jsem měl jednoho, ale to už je dávno, naštvaného zákazníka. Tak, no. Co můžete dělat dál? No, můžete tu svoji hospodu takhle rozšiřovat, že jo? Můžete kupovat stoly, můžete stoly různé kvality. Ta kvalita se určuje v prestiži, což je to modrý, tady tohle. Čím vyšší prestiž, čím větší zájem samozřejmě o tu vaši hospodu. Můžete různý stoly mít a tak dále, vylepšovat židle k tomu. Dekorace tady jsou, ty jsou důležitý taky, že jo? Aby ta hospoda nějak vypadala, těch spousta. Světla. Světla jsou důležitý, to vidíte, ty žlutý. Ten žlutý povrch vlastně na té podlaze, jak je všechno osvětleno, jenom tady zbývá takový malinký kousíček, tak všechny ty stoly musí být osvětleny. Musí mít světlo, které bude pokrývat, jinak ty lidi tam nesednou. Máme tady nějaké speciální věci, tady je bar, tady je pódium pro hudebníky, tady je stůl dobrodruhů, k tomu se dostaneme, výzkumný stůl ještě nemám odemknutý, jako pár věcí to ještě stále nemám jako odemknutý, takže zajímavý, tady je kuchyně. Tady máme nějaký koberce, jo, takže spoustu věcí tady je. Začneme další den a uvidíme, jak to funguje. Tak, teď nám tady chodí hosti, to jsou dobrodruzi tohle z toho. Dobrodruzi jsou taková sebranka zajímavá, k tomu se dostaneme hnedka. Tohle je takový, já nevím, mě to strašně připomíná Season Pass, jako nějaký hry, kdy plníte úkoly, každý den plníte nějaký úkoly. A za to dostáváte tyhle bodíky a ty bodíky vám odemykají tyhle ty další jako věci, jo. Elitní tady servírku třeba, nový recepty a různý portréty nebo obrazy elitního kuchaře, peníze a tak dále, tak dále. Spoustu různých věcí, takže to je dobrý se na to občas zaměřit. Mimochodem, kromě teda nábytku můžeme stavět i rozšiřovat i naši hospodu jako takovou, jo. Máme tady různý textury stěn, tady vidíte, že máme jinou než tady. Tady máme textury i podlah a tak dále, tak dále. Tady můžeme stavět to různý typy stěn a zdí a plotů a všeho možného. Tak, máme zde i tohle, což jsou speciální události. My máme naplánovanou událost na zítra, ne? Na zítra je naplánovaná událost. Tady požadavky, které máme, že jo, prestiž, jídlo, abychom měli nějaké suroviny,
kolik bude hostů, jaký kvality, jaká odměna, co se bude podávat, jo, a můžete plánovat ty věci dál a dál. Já třeba tady naplánuju obyčejnou tu party na 19. prosince. Tady máme menu, postupně jako odhalujete různý další recepty, odemykáte, jak jsme si to ukazovali, to, čím častěji tu věc jako podáváte, že jo, tak tím ji v podstatě levelujete, takže víme, že tady máme chleba na druhý úrovni, mísu s kuřetem třeba jenom na první a tak dále, jo, vy každý ten recept vyžaduje nějaký suroviny, můžete tu věc vzít, přidat, odebrat z menu. A ty suroviny máte uskladněné tady v těch bylinkách, 4 základní suroviny, které můžete dokupovat, buď to po jednom nebo všechny. A pak máte dalších 8-9 surovin, které dokupovat nemůžete. A ty získáváte, tady máme další truhlu, ty získáváte jinak, ty získáváte tady přes ten stůl dobrodruhů. Tady vidíte, tady jsme dokončili úkol už jeden, takže nám tady 11 síra přinesli, 14 jahod přinesli, super. Budeme potřebovat další jahody a sír, asi pravděpodobně. Tak, tohle to je, jestli někdo hrál World of Warcraft, Warlords of Draenor, datadisk, tak tam byl taková, tam jste měli garrison, což byla taková jako vaše pevnost, kde, a ono to bylo i v dalších datadiscích, myslím, že, tak jste vysílali z hrdiny, který jste různě po světě získali, byla taková jako mobilní hra trochu, na různé mise, a ty mise vyžadovaly různé schopnosti, nebo měli nějaké nároky a ty hrdinové měli různé vlastnosti a schopnosti, které ty nároky jako splňovali, nebo jste jako vynulovali, takže jste museli na určitý mise dát určitý hrdiny a museli jste to tak jako efektivně nakombinovat, abyste vyslali co nejvíc misí. Tady to v podstatě podobně, hodně zjednodušeně. Takže řekněme, mise ochránit vagon, 9 sírů dostaneme, potřebujeme obtížnost 40, což znamená v podstatě, jo, a bude nás to stát 157. To znamená, když na to klikneme, tak my musíme dát dohromady z těch hrdinů, každý má nějakou tady tuhle tu hodnotu, musíme dát 40. Když dáme 40, třeba tady dáme 41, tak to znamená 100%, že jo, přes technicky za to přes 100%. Ale když dáme tady třeba jenom 19, tak 98%. 98% je sakra dobrá šance, že jo, nebudu dávat přesně 100%. Nechám si toho dalšího borce na něco jiného. Tady už potřebuji 50, tak si dáme 24 a 24 a máme 96%. No. Tady už potřebuji 60, ty dva mi nezbydou, takže smůla. No a hrdinové, dobrodruzi nám odcházejí. Tady máme pódium, tady si můžeme zaplatit kapelu, můžeme si zaplatit lepší kapelu. Dokonce 150 denně, nevím, uvidíme. Co já hlavně chci teďka udělat je, jo, tady máme ještě pití, vidíte to, tady je bar. Podáváme vodu, pivo, limonádu, víno a v podstatě takový ten, takový tu, to je svrchně kvašený pivo, nebo co to je, ale, prostě ale podáváme, jo. A vy jednotlivý ty věci můžete doplňovat, třeba doplníme víno, nebo je můžete doplnit všechny, bum, a můžete kupovat další věci. Můžeme za 1500 koupit mléko, cider a medovinu, si myslím, že uloží tady někde. To přijde, to přijde. Tady máme pult, tady servírky odsaď nosejí, odnášejí a přinášejí to pití, no, takže je dobrý taky sledovat. Hele, splnili jsme skup ingredience 100krát, jasně, bum, 3 bodíky, bum, 350 peněz, hotovo, krásný. Je dobrý sledovat tenhle pultík, jestli se vám tam hromadí věci a oni to nestíhají, tak je dobrý najmout další servírku, což se děje tady, tady máte seznam zaměstnanců a tady můžeme, máme odemknutý vlastně už nekonečný množství servírek, takže můžeme mít nekonečně mnoho. Servírek, můžeme najmout dalšího kuchaře, ale já s jídlem nemám problém jakoby s produkcí nebo s rychlostí vydávání jídla, tak to je v pohodě. Co je důležité tady sledovat, je jednak ty vaši zaměstnanci levelujou, no, level 7, 6, 8, 6, 10 a tak dále. Je dobrý sledovat jejich spokojenost v podstatě. A vidíme, že Adam, náš barman, a hospodský má 89% spokojenost. Spokojenost ovlivníte vlastně platem. Přidáte, uberete a tím, když vyleveluje, to znamená, jakmile jo, on už je maximální level, oh shit, jakmile váš zaměstnanec vyleveluje, tak ho můžete jakoby povýšit, tady bude, myslím, že tady bude šipečka, boom, povýšit ho a to mu zvedne o 35% spokojenost. Takže na jednu stranu je dobrý jako si to třeba nechat chvilku na situaci, kdy mají nízkou spokojenost, abyste
abyste nemuseli do nekonečna zvyšovat platy, že jo, to taky je na prd. No a s každým levelem získáte jeden bodík, který můžete investovat tady třeba do rychlosti, do skillů na dezerty, hlavní chody, anebo polívky. Každý ten zaměstnanec má něco jiného, třeba tady Maria, naše servírka, tady máte rychlost její, když nic nenese, rychlost, když něco nese, rychlost, když půjde do schodu, výška, který dávají a kolik drinků ona unese. Jo, takže to je tady taky možnost. Tady si třeba takhle můžete vybrat, když chceme servírku, tak tady máme lanu, ta je mnohem lepší servírka, ta unese jako až 7 drinků, to je masakr. To je dobrá, tyjo. Taky najmeme. Já úplně nevím, jestli potřebuji servírku, asi úplně ne, ale proč ne, to je dobrá. Co já bych chtěl tady udělat je druhý patro. Což potřebuji schody vyzkoumat. Tady máme výzkum, další věc, další mechanika v týře. Těch mechanik je relativně dost, na to, jak jsem si třeba myslel, že to je dost jako jednoduchá hra, tak ona... Jo, ono to není přímo schody, ono to je patro. Já myslím, že to je že jsou to vyloženě jenom schody, ono to je přímo patro. Jedno patro, druhý patro, třetí patro, tak to jo, dobrá. Na to, jak jsem si myslel, jako, že jak je ta hra dost... jednoduchá, ona je jednoduchá, ale nabízí relativně dost mechanik. Tady máme, vždycky vám kouká nějaký výkřičník, že se něco stalo, vylevolovali jsme třešňový koláč, bývalý druhá úroveň, můžete se kouknout jako na ty finance, co se dělo, co jsme vydělali, kolik jsme prodali jídla, pití a tak dále, tak dále, tak dále. Hele, víc pití jsme prodali oproti minulýmu, ale méně jídla, za to dražší o něco. Ok, cool. Dáme, tady jsme něco, jo. Měj v průměru 0,53 hvězdičky pro jídlo. OK, máme, dobrý, splníme. Každý den se vám ty úkoly resetujou, neresetujou. Ty, který nesplníte, tam zůstávají, což je na prd. Takže musíte v podstatě splnit. Ty, který splníte, tak příští den už máte nový. OK, boom, tyhle dva jsou nový. Takže ta hra je skrze jednoduchá. Je dost jednoduchá, ale jako není špatná. Otázka je, jestli to, co tam 79% zkusíme. Jestli to, co tam je, jako stačí. Tak, my jsme měli ten event, ten jsme splnili, 400 zlatáků jsme dostali. Já potřebuji obsloužit. You get these special guests by organizing events. Jo. Já potřebuji obsloužit 40 lidí. Dobře, co jsem splnil? To možná až koncem dne? Nemůžete plánovat eventy jako takhle rychle po sobě, to je zajímavý. Můžeme dát tohle to zase. Jo, nemůžete plánovat eventy stejný moc rychle po sobě. Tady dáme tuhle ochutnávku sýru. Dobrá, tak. No tak já koupím teda, tohle teda koupit nemůžeme, musíme počkat ty schody, no. To já si myslel, že už budu mít, ale ono to nejde. Zatím tak uvidíme příští den. Koupíme... Tady to není, tady to je. Koupíme tohle, bum, jasně. 1200 za refill, wow. Jesus, ok, many. Level up, jahodovej koláč. En se tady nachodí, ale ne dobrý. Ale jo, ta další servírka se hodila. Kupí se to tady trošku. Trošku se to tady kupí. Já nevím, jestli stíhá kuchař. Já mám pocit, že možná nestíhá. A máme novýho kuchaře asi. Hele, výzkum jde, super. Jo, oni odcházejí, jasně, ono to musí být, že obsloužíme, oni tam ještě byli, to neskončil, vlastně on skončil jako ten event jako takový, ale ty zákazníci tam furt zůstali, takže ještě jsme obsluhovali. Obsluž 136 zákazníků, super, dobrá. Výzkum dokončen, začneme ten, a tady už potřebuji zlatýho, a je, to bude trvat nějakou dobu, někdo nám vylevloval. To poznáte, oni jsou taky zelenější. To mi to možná ukazuje, že můžu najmout furt. Najmem kuchaře asi nějakýho novýho.
Ten vypadá docela zajímavě. Počkej, ale já nevím, jak je ten novej na tom. On neumí polívky, dezerty má super, takže nikoho, kdo ne úplně dezertovej. Já vezmem tohle asi. Se mi líbí docela. Foresta. Tak, máte ještě hlídače Johnnyho, to jsem si najal. Můžete mu koupit vybavení. A hlídač je na noc, kdy oni vás chtějí vyloupit vždycky jednou za čas. Tak on tam hlídá a zbaví vás toho lupiče. Tady Gandalf sedí. Žere tu svoji, ten svůj koláč. Vypadá jak kaši, nějaká krupičná, spíš ten koláč. Tak, splnili jsme něco, tyjo, splnili. Finish, jo, dokončit výzkum, jasně, ty bodík mi zbývá na elitní servírku, sakra, to jsem mohl možná počkat. Tak, výzkum, jasně. No a já potřebuji event, který mi dá zlatý. No, a to já jsem neudělal. Počkej, můžeme zrušit tenhle event, kouknout se na... Já potřebuji zlatý hosty. Oh, tohle to můžu udělat. Battle Victory Celebration. 10 hrášků potřebuju. Mám 0. Proč mám 0? Já myslím, že jsem... Tady mám... Jo, aha, já jsem je moc nedělal, ty hrášky. OK, takže musíme hrášky. Ale zloděj. Už je. Ubránili jsme se. Ta hra je hodně primitivní, jako v tomhle. Věřím, že takovýhle jako simulátor nebo tycoon hospody by šel udělat velmi... kurňa. 88% riskem to, ale proč ne? By šel udělat velmi jako komplexněji. No, ne takhle, mnohem komplexněji, velmi složitě, třeba, nebo složitěji, zajímavěji. Tohle, mě to lehce evokuje třeba jak nějakou mobilní hru pomalu, v některých případech, nevím. Ale, jako, nevadí mi to, jo, není to jako, že by mi to vadilo, že by to bylo nějak jako blbý. Hele, Fergus, jo. Není spokojený, takže já mu přidám, máš 38 spokojenost, jo? Bum. 43, takže 5%. Máme aspoň takhle. Tak, bum. Maria vylevlovala, jo, ona je spokojená, 100%, ale ty servíky jsou furt spokojený. Já ji vylevluju, bum, jeden bodík, přidáme to. Hele, do schodů ti přidám, protože brzo budeme mít schody, tak. Nikdo jiný nevylevloval, super. Tomu Johnnymu bychom mohli koupit lepší výzbroj. Bum, bum. Tak. Jasný. Hezký. Tady si říkám, že by mohlo něco být. Ty kuchaři se tam relativně nudějí sami, no. 2. Vždycky přijde, zařve objednávku. A jo, jako pracujou i oba zároveň. Nemyslím si, že teda... Koupíme nějaký obrazy tady. Nemyslím si, že teda nám to nějak asi ublíží, nebo uvidíme na tom, na množství jídla podaného, protože já mám takový pocit, že v předchozích, tady jsme měli furt stejně 15, 15, tady 10, teda 14, 15, 15, tady jsme měli 20, tak uvidíme, 21, OK, tak možná, no, on už je téměř večer, je téměř konec. Po půlnoci zavíráme? Vypadá, že jo, víceméně. Tak jo. 23 podaných jídel, tak to se zvedlo, no, dost. OK. Splnili jsme 16 dekorací vlastními, můžeme mít... Maybe hired because there isn't a kitchen counter or bar she can go to. Jo, my máme... Jo, my nemůžeme mít další, počkej, fakt že ne? Raz, dva, tři, čtyři, pět. My můžeme najmout, ale nemůžeme, protože... Když si otevřeme stavění, tak vidíte to, že každý ten bar a kuchyňský stůl, to je tady kitchen counter, má, když to otočíme, má vlastně předepsaný pozice. To znamená, můžu mít za jedním tímhle stolem 3 kuchaře a 2 servírky. A u baru zase 3 servírky. A kolik barmanů? 1 barmana.
Takže já bych potřeboval, abych mohl mít další servírku, musím buď to udělat další kuchyň, anebo další, další bar, což bude do druhého patra. Tady to asi stačí. Tak, no dobrý, to mi tady bude blikat, to mi bude štvát, nevadí. Tak další den, já potřebuji ten hrášek. Bum, tady. Pošleme tam, bum, bum, bum. A bum, 99%, ano. Vlastně tohle vyšlo, super, 4 hrášky, 9 sejra, dobrý. Nějaký ty jahody tam vezmeme, 90% šance, to je fajn. Tak, jdeme. Kolik máme toho hrášku teda? Mám 2 hrášky tady. Ta hra to zvláštně rozděluje. Že to není jako, že by prvé naplnila jednu bednu a pak naplní druhou bednu, ale získal jsem 4 hrášky a 2 dá do jedné bedny a 2 dá do druhé bedny. Hele, houby nepotřebuju už sbírat vůbec. Dobrá, tak houby, na houby se vykašleme. Ale já potřebuji ty hrášky teda. A 10 jich potřebuji celkem, ne, jo, 10, ok. Není tady jiná možnost, jiná party. Je tady tohle, ale na to nemám maso a nemám, mám 7, 13 stejně, což je to, ale nemám recept. Ok. Já získám, já mám 4 a získám dalších asi 8. Takže by to mělo být. Super. Ale ten recept mi, počkej. Musíme smazat ten recept, který vyžaduje ten hrášek. Máme nějaký recept na hrášek? Tam má brokolice. Tady je recept na hrášek. No. Tak jak to, že... Co to vyžaduje oni? Co to je za recept, který tam chtějí? Takový... Hvězdí... Takový talíř s nějakým zeleným lemováním. To je tohle. Jak to, že by to ukazuje, že to mám, když to nemám? Ale já potřebuji nakoupit nový materiály. Nový kitchen. Tohle. A tohle. A to potřebujeme ve výzkumu odemknout. A já potřebuji tohle ještě odemknout. Oh no. Takže tohle já neodemknu. Takže to zastavíme a dáme takhle. Tím pádem já budu muset ale zvětšit kuchyni tady. Což, jako máme ještě prostor, kam se zvětšovat, ale no, uděláme takhle výklenek zatím. Zatím uděláme výklenek, ale to nebude hezký, no nevadí. Dobrá, tak hele, to je tavern, jo, mimochodem, abyste viděli, jak vypadá jako okolí, velmi jednoduše, nic moc tady není. Je to Tavern Master, no, tohle to, Tavern Master. Ještě se na to podíváme dál, nějaký, já chci druhý patro a tohle to, tak ještě nějaký video z toho uděláme. Ale, nemáme ingredience, co nám chybí, jabka, kupte jabka. Jahody nemáme. No tady máme, nějaký. Ještě se na to podíváme, uděláme to druhý patro, konec dne, super. Ale jinak si nemyslím, že tady je toho nějak extra moc, co dál jako dělat. Takže nějaký jedno, dvě videa ještě z toho uděláme. Není to teda přibližný přístup, no? Si říkám, můžeme dělat dekoraci zvenku. Decorations. Ne, dovnitř, ok. Tak. Budeme moc dělat příště. My můžeme rozšířit toto, můžeme rozšířit tu kuchyň, což uděláme, ale až v příští epizodě, jo. Takže pro dnešek je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Tavern Master, no a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.